Tento speciální, nádherný, strašidelný, šílený a taky velice, velice dej odběr, protože 65% lidí, co koukají na tyhle videa, na mě neodebíraj. Záhadný a děsivý, hororový celovečerák pod jménem Kozlovo pekelná oáza. Ano, k tomuhle máme více záběrů než jenom to, co vidíte. Samozřejmě těch záběrů jsou spíš to, že jsme mlátili kozla, ale to je takovej detail. Jdeme se kouknout na behind the scenes, užívejte. No, tady tohle je behind the scenes short filmu, který jste už viděli, takže užívejte. Zdar, šefa. Ahoj. Tam za mnou jdou nějaký namrdanci, jo. Po cestě jsme se stavili k Felcovo baráku. Takže teďka jdeme ke Kozlovi a jo, je to slepá Kozdodo. Je to, no ale jdeme vole, tady to projde. Jo, babubuj. Jaký se tam taká 2000 lidí? Jako mám jde suda, pojď. Už máš daky, jak máš tu kytku. Hej. Dobré, někde schovaný, ba. Ten tvůj. Daj na ní. Tady je, vole. Bugatti. To z okna. Takže to, takže změna pánu, to z okna zdrhej. To nezabrání tomu, abych ti ukradl tu Bugatti. Proč bych ho zabil? To je za... To je... On napadl do zdi... Lavo! Ty vole, to byl záběr za všechny prachy teďka. Dobrý, Dodo, my jdem nahoru. Kundo! 2, 1, akce! ten už se z nás nedává, tak ahoj, bohem. Ahoj, Marku. Ahoj,